Tak myslím, že jsme měli dobrou první třetinu. Dali jsme, myslím, 4 branky a nehráli jsme úplně špatně. Bohužel ve druhé třetině, místo abychom výkon zlepšili, tak jsme ho spíš zhoršili. A nebylo to úplně dobrý, asi to nebylo ani úplně koukatelný. A ve třetí třetině jsme se aspoň trochu zase vrátili k tomu, co jsme hráli v první třetině. Dali jsme tam po sobě nějaké rychlé branky a to utkání jsme jakoby ukončili. I přes Marotku si myslím, že je dobře, že máme 3 body. Dneska hrálo hodně juniorů, vlastně celá jedna lajna plus nějací další kluci, co mají dneska první start, někteří mají první góly, první body, což je určitě dobře. A budeme asi připravit na další zápas. Tak dnešní zápas byl takový na to čekávání, bych řekl, protože máme v týmu velkou Marotku, asi 7 lidí ze základu dneska chybělo a bylo to vidět určitě, i když se ten začátek zápasu vyvíjel docela dobře pro nás. Pak jsme docela polevili. Přišlo mně, že jsme se uspokojili, vedli jsme 4 góly, Budějovice se dotáhli a jejich nepříjemná osobní obrana nám dělala docela problémy. Musím pochválit hlavinu juniorů, která dneska hráli fakt výborně, hodně nás podrželi, bych řekl, a dopadlo to dobře naštěstí. Soupeř vstoupil do zápasu líp, byl aktivnější, vytvořil si gólový šance, který proměňoval. A my jsme v první třetině udělali strašně moc ztrát, ze kterých prostě soupeř hrál na balónu a zaslouženě se dostal do vedení. Postupně jsme to zlepšovali, tolik balónů jsme neztráceli, ale rozhodla tenhle zápas naprosto jasně individuální kvalita soupeře. Tak první třetina se nám moc nepovedla, moc šancí jsme nevytvořili a taky to tak vypadalo 4-0. Druhou třetinu si myslím, že jsme předvedli dobrý výkon, vlastně jsme vyhráli, něco nám tam spadlo a ta třetí třetina. Hráli jsme dobře, vytvořili jsme si docela šance a neproměnili jsme to. A soupeř nám ukázal, že prostě jsou dobrý proměňování šancí a to bych řekl, že rozhodl zápas.